Dobrý den, sledujete další díl našeho cyklu o letadlech a létání a dnes vás zdravím z letiště ve Vrátkově, protože dnes si budeme povídat s majitelem zdejšího letiště o jeho lásce k létání. Mým hostem je Adrian Parajňák. Adriane, zdravím tě. Taky zdravím. Adriane, jak ty jsi vlastně dostal k létání? Protože ta tvoje cesta byla, sice geneticky by člověk řekl, že jsi na to měl nárok, ale byla dlouhá. Byla dlouhá. To bylo dáno tím, že rodiče měli k létání velice blízko. Moje maminka po druhé světové válce lítala jako navigátor na velkých aeroplánech, jako palubní navigátorka s vojenskou knížkou a táta, co by učitel, byl přeškolený na učitele leteckých motorů, protože učil matematiku, fyziku a hudebku. A tam se vlastně na vojně se poznali s maminkou. To je zajímavé, že vlastně dřív těch žen v letectví moc nebylo. No tak to bylo asi tím, že mamka pocházela z obrovské rodiny a jakmile dospěla, tak musela z domova. A asi to byla pro ní snadná cesta k té armádě. A byla taková živá, rázná holka, tak i to vyhovovalo. Takže ty jsi vlastně měl tu lásku k létání od dětství, dá se říci, ale nebylo ti umožněno lítat. Jak to bylo? No, to byl 68. rok, když můj otec pracoval u Uranových dolů jako vedoucí vrtního oddělení, měl na starosti celý Slovensko a v 68. roce, když vstoupili vojáci Varšavské smlouvy na naše území, on byl taky předsedou partají v Uranových dolech, tak svolal partajní schůzi a tu partajní schůzi končil ani gram uranu Sovětskému svazu a přestože nás bylo 5 dětí, tak jedinej jsem, který vystudoval vysokou školu a ještě s velkýma peripetiemi. Takže nebylo ti umožněno vlastně tím pádem vůbec létat, takže ty se zvrhnul na modelaření? Jako dítě na modelaření a když jsem měl v těch 15 letech začít lítat, tak to byl rok 70 a to bylo už po normalizaci a mě už nepustili na letiště, přestože jsem bydlel od letiště asi 600 metrů. A jezdíval jsem tam na kole každý den prakticky. Takže kdy ses vlastně k tomu fyzickému létání skutečně dostal? No, když jsem se těžce dostával po maturitě na vysokou školu, dostal jsem se do Prahy, musel jsem teda do Prahy, tak v podstatě po revoluci jsem začal podnikat a první peníze, které byly nad rozpočet rodiny, jsem dával do lítání tak, že jsem si kupoval hodiny v Mostě a v Chomutově a začal jsem lítat na 142, na 43. No, pak jsem přešel do Valašského Meziříčí ještě jako zaměstnanec z Klounionu pracovat do televizního skla, tak tam jsem zase jezdil na letiště do Hranic a nebo do Friedlandu. No a když jsem se vrátil v roce asi 94 z Valmezu, tak jsem letecký výcvik dokončil na ultralighty v Mladé Boleslavi. Takže a koupil jsem si hned první svoje letadlo. Co bylo tvoje první letadlo, prozrať? Kondor 132. Teďka lítáš s Altem, jestli se nepletu, je to tak? Ano, a mezi tím jsem měl ještě Stára. Takže už je to tvoje třetí letadlo. No a jak ses dopracoval k tomuto letišti? Protože ta láska k létání celoživotní, je to jakési logické vyústění, že si člověk koupí letadlo a potom možná i to letiště. Jak komplikované to bylo? Já jsem o tom uvažoval, o tom letišti v podstatě celý život, od doby, kdy jsem začal lítat, ale když jsem si spočítal, co to vyžaduje to letiště, že to vyžaduje celého člověka a spoustu peněz, tak jsem na to v podstatě neměl hlavně čas. I když by se nějaký peníze našly, tak jsem nikdy na to neměl čas. Abych jsem se staral o letiště, tak bylo pro mě výhodnější si koupit místo v hangáru, zejména jsem hangaroval v té Mladé Boleslavi, taky v Nymburce. Koupil jsem si místo v hangáru a lítal jsem prostě. Až když jsem šel do důchodu, začal jsem mít víc času a potřeboval jsem
nějak vydělané peníze trošku zainvestovat někde jinam. Uvažoval jsem různý pozemky a tohle to byla taková trefa, co jsem přesně pod celý život jsem si to přál mít. Jsi zainvestoval a zároveň jsem, jsi splnil dětský sen. Přesně tak, takže jsem si koupil to letiště a tady se snažím, aby jsme ho rozvinuli dál, aby to letiště se vyškrabalo z červených čísel na černý a aby dělalo lidem radost. Řekněme si něco o historii toho letiště. Jak je to tady dlouho, co vzniklo? A to letiště vzniklo tak, že jeden nadšenec, pan František Adamec, voják z povolání, nejdříve dlouhodobý rogalista, tak si postavil letiště v Říčanech. To bylo krátké letiště, opravdu pro rogala a ještě tak nešťastně řešený, že měl v ose dráhy postavený hangár. Takže s rychlejšíma letadlama prakticky to bylo nebezpečné letiště. No a pak dělali se tam, něco se tam dělalo s těma pozemkama, takže nakonec byl vypovězen z toho letiště. No a podařilo se mu koupit tohleto. To bylo v podstatě kromě tyhle dráhy, tady pole všude. No, takže on dal trošku do pořádku tu dráhu a nemohl tady postavit žádný hangár. Tak proto se rozhodl, že postaví takzvaný přenosný hangár. Což je například, toto je hangár pro jedno hornoplošné letadlo. Otevře se přední strana toho hangáru a vyjede z toho letadlo, nebo zase zajede a zavře se to. Tady máme dva hangárky pro dolnoplošné letadla. To bylo taky jeho dílo, protože na to nemusel mít stavební povolení. No a když se mu po letech podařilo tenhle ten pozemek dát do územního plánu jako stavený pozemek a jako sportoviště, tak postavil pak si tenhle ten jeden hangár. A zhruba v tomhle stavu jsem to od něj převzal. Tady stal jeden hangár, tady máme garáž na traktor, spodní kontajner, tam je věžka nahoře, ta stala tady. Takže to jsme museli přemístit tam a ten jeden plechový hangár, který je teď otevřený, protože jsme ho dneska teprve přemístěvali, tak to bylo jeho dílo taky. Tenhle pravej hangár pro jedno letadlo jsem koupil od něj konstrukci a postavil jsem ho já vlastně předloni. Když jsem to koupil 1. dubna 21. Takže vlastně to je celkem unikátní letiště s mobilními hangáry. To je asi unikátní konstrukce, ne? Nebo je to běžné? Tak on to měl dokonce patentovaný. Nebo má už asi ten patent mu to. Byl na to hodně skoupej, na ty výkresy. Protože prodal mi konstrukce, když jsem věděl, chtěl vědět rozměry, abych to nemusel všechno proměřovat, tak mi nechtěl dát rozměry, abych mu neukradl patent. Jako obejít to stavební povolení s tím jde, ale ta stavba je mnohem drahší, než stavět prostě hangáry tohohle typu nebo tohohle typu. Že vám se to nakonec podařilo vyřídit, takže už vlastně jste standardně letiště. No teďko jsme, my jsme i v katastru jako letiště, jo. Tyhle plochy jsou vedeny i na úřadě tady v obce Vrátkov, pod kterou spadáme. Je to vedeno jako sportoviště. Jo. Jako plocha pro sportovní letající zařízení. Pro sportovní letající zařízení, ale tady chodili modeláři, teď se přemístili asi do Osičín, ale tady přijdou i z vesnice kluci si zakopat nebo zahrát rugby třeba v této ty části. Teď je to rozježděný, protože jak jsme to stavěli, tak těžká technika to zničila, tak je tam zase ta tráva, ale je sucho, takže to neroste. Ale z té vesnice chodí si sem za... Chodějí si sem z té vesnice zahrát, zapinkat s míčů do dorostenci, protože nemají takový posekaný louky, jako je to tady. Máte nějaký plán do budoucna? Chtěli byste z toho třeba do budoucna udělat certifikované letiště, nebo prostě takhle, jak to je, vám to stačí? Já už to nebudu dělat, protože já jsem spokojený s tím, já potřebuji dát do pořádku ještě nějaký ty neduhy. Třeba tohle hangár je v dost špatně technickém stavu, tam ten druhej taky, takže potřebuju
potřebuju to tady nějak dokončit. Jo? A pro mě, já si myslím, pro takový nadšence je to dostačující. Máte kolem tady tohoto letiště nějaký aeroklub, nebo prostě je to opravdu jenom parta nadšenců, kteří mají vlastní letadla a létají si pro radost? Je to jenom parta nadšenců. A uvažujete třeba o tom, že byste nějaký aeroklub založili? Nebo je to čistě jenom opravdu o tom, že jste ta parta nadšenců? Já, co se mě týče, tak je to parta nadšenců, ale co se vyvíjí dál, já nevím. Protože tady když je 68 teďko, tak člověk kolik může počítat 10, 15 let ještě, jako 10 let doufám, že jo, 15 možná, ale ty lítat asi těžko budu, nebo myslel jsem si i na vnuka, že by mě vozil, že bych ho naučil, ale z rodiny zatím nikdo moc k tomu netíhne, takže myslel jsem, že by Tomáš to po mně nějak převzal, ale to všecko ukáže čas. No. Tady ještě samozřejmě máme spoustu práce, protože tady bude dílna v tomhle a ty dva kontejnery, co jsou vzadu, tak tam to spojíme dohromady a tam bude briefing room a nějaká osvěžovna. Takže... A zatím ještě sezení pod holým nebem. No. Takže budete plně připraveni na přílet zvaných i nezvaných hostů. Tak. Dá se říci. Když se ještě vrátím k tomu tvému létání, neuvažoval jsi, že by jsi udělal jako větší papíry? Nelákalo tě to? Lákalo mě to. Lákalo mě to často, ale někdy jsem na to neměl čas. Takže jo? Jsi... Protože furt jsem s doma stavil nějaký domek, jo, postavil jsem jich téměř 5 pro rodinu, takže já jsem na to nikdy moc času neměl a v práci jsem měl náročnou vždycky. Jo, za totality jsem v podstatě dělal ve vysokých funkcích, pak jsem řediteloval ještě po revoluci do konce 93. ve Valmezu, takže jako při takovým náročné práci to moc nejde. Jsem rád, když jsem se trhnul na letiště na paródě. Takže vlastně si zůstal u ultralightu. Ale ty velké letadla, ty jsou na kšeft, to není letadlo na lítání. Tak je tam drahý provoz, samozřejmě. No a co, že člověk, já lítám většinou sám, anebo s manželkou, anebo s dcerou, s vnukem. Nepotřebuju prostě tahat tuny železa do nebe. Je pravda, že vlastně díky tomu ta krása toho ultralehkého létání má smysl díky tomu, že je to létání levné. Lítal jsem třeba s Patrikem Sleinerem, jsme lítali na Floridě a pak jsme lítali kolem Karibiku. Měli jsme Cessnu 4-místnou, byli jsme v tom 3 a to je autobus lítání. To je prostě... Jo, to jsou spoustu kil materiálu, který toho člověk musí na tu oblohu vynést. Jo. A tohle to splní mnohem lépe tu funkci, protože tady, když pořádně zatopím, tak žere mi to 20 litrů a jsem za 2 hodiny v Popradu. A to je krásné. A to je přesně to, co potřebuješ, protože pod Popradem vlastně ze Spišské Nové Vsi pocházíš. Já jsem se díval ze svého pokoje na Vysoký Tatry, když bylo počasí, tak jsem měl ze své ložničky. Takže tam často lítáš, aby si připomněl ten pohled? No samozřejmě. A když se člověk může poválet mezi těma kopcema, to je ještě lepší. Takže takový nějaký letecký čundr a potom i jako fyzický čundr absolvuješ? Taky. Třeba, jestli znáš Slovenský ráj, ano. Tak tam je obec Hrabušice, neboli Podlesok vedle Hrabušic. A tam jsou, to je výchozí bod do těch těsňav slovenských, na ty vodopády, prilom Hornadu a tak. A tam jeden pán postavil si letiště hned u vstupu do Suchy Belí. Je to sice dráha jenom 300 metrů, ale má to před poli, předtím a za poli, zatím. Takže není problémy s tím si sednout. Já tam přistál na těch 250 metrech v pohodě. Mimochodem, jak máte vy dlouhou tu dráhu? My máme 580 metrů.
Takže je to krásná dráha i pro letadla typu Cessna třeba. 182 bez problémů, Robin francouzský bez problémů tady lítá. Já jsem si všimla, že vy tady máte i památník, který je věnovaný letcům RAF, britského královského letectva. Komu konkrétně? No, ten památník je věnován Oskaru Lojkovi, který bydlel tady v blízké vesničce a padl u Norska v druhé světové válce. Byl sestřelen německou armádou. Takže vlastně i ten název toho letiště 311. Peruť, ultralightová letka Vrátkov, je... Letka Vrátkov, no tak je to tak, no. Věnován. Takže já vám přeji, ať se vám tady krásně lítá. Dámy a pánové, mým dnešním hostem byl Adrián Parajňák, pilot a majitel zdejšího letiště ve Vrátkově. Ahoj a díky za rozhovor. Taky děkuju.